Každopádně, máme tady hru a jdeme na to, dámy a pánové. Další hra už je ready a my jedeme, dámy a pánové, hrajeme teda hrábku. Tam v tom draftu byla hrábka, já jsem si teda vůbec nevšiml, ale byla tam. Necháme to zrychlený, to je v pohodě, teď se nic moc zajímavého dít nebude, zase jenom přebarvíme Illusionistu na červeno, ať ho vidíme líp. Hrajeme Chinese proti Mongolům. Zajímavý dvě civky na Arábce. Chinese, prostě specialitka vysokýho Ela. Na nízkým Elu lidi Chinese hrát neumějí, takže je to špatná civka. Na vysokém Elu naopak je Chinese docela silná civka. Proč tak třeba neudělali spíš žebříky místo skákání? No, protože to byl asi nějaký bug a nějak se to udělá feature, nevím. Nevím. Byl se rychle mrknout na ty mapy, Goldy vzadu, Berries vzadu. Pěkná mapa pro modrýho, celkem dobrý na navolování. Červený Goldy, no, hezčí mapa pro modrýho, určitě hezčí Arábka pro modrýho, řekl bych. Nevím, jestli to úplně na remake, ale jako opravdu má porosle hezčí mapu, Somero. Má porosle mapu. Na druhou stranu šutry vzadu. Má červený, takže má i nějakou výhodu. Tohle funguje na Garrison, ne na Garrison. Tam si čtá vrství, možná přeskočit přesně. Pušujeme díry, jedeme berries, 15 vilů na obou stranách. A máme tady baraxy od Somera, pozor. Máme tady na 16 vilech baraxy, budeme hrát nějaký emáčka. Za Mongola, velmi nečekaný, pokud to zahraje dobře, mohlo by to asi Číňana dost rozhodit. Na druhou stranu Číňan pravděpodobně stejně bude jako hrát do luku, I guess, takže by mohl mít counter docela rychle připravený, tak nějak intuitivně. Nevím. Ale z těch baraxů zatím nic neleze, že by byl jenom preventivní, že prostě staví, aby na ně nezapomněl. Možná, že ten byl to order má tak postavený, nevím. Ale jde feudál na 8, 19 vidlích, už je ve frontě. Feudál na 19, takže to možná spíš bude scouteraž. Červený zatím, nevím. No, těžíme ty goldy, posíláme tam toho vesničana na goly a budou to milice nakonec, dámy a páni, budou to emáčka, bude to emáraž. Bude to emáraž. Illusionist 3 dává druhý Lumbercamp, no bude to od Somera opět trošičku gamble. Minulý hře se mu ta hyperagresivní hra do Illusionista jako vyplatila, tak uvidíme, jestli to vyjde znova. Tentokrát má civku, která si asi může to dovolit, aniž by to byl úplně one trick pony. Ten Mongol jako má doby jako, ale je to vidět, bohužel. Illusionist to tady, nevím, jestli to bylo štěstí, náhoda nebo záměr, ale bylo odhaleno. Takže se o tom ví, pokud to teda viděl, ale máme zavřeno, máme udělané ohrádky na těžbě, tady je volná vidle, teda jedna, to by to vždycky mohlo být v nebezpečí. Tady je zavřeno. Tohle to je taky nějaký, OK, to by mělo být zavřený. Tady je jedna vidla, no. Tady je jedna vidla, jinak nic. Scout v modrý bázi si hledá, jestli tady je něco zajímavého. Budeme mít dost podobný Feudal Age a Scout harasuje. Baraxy budou nahoře. Trošku se zpožděním u červeného hráče, nebo to vyjde tak na vteřinu dobře. Škoda, že nevidí tady Somero tu vidli dole, kterou by mohl minimálně harasnout, aby ji odtud vyhnal. Budeme mít upgrade do emáček, máme double bitek modrýho na cestě. A přidáváme Spearmana proti koním, ale budeme tady mít archery range, jak jsem říkal, ten Číňan pravděpodobně by stejně ty luky asi jel, ale možná chtěl spíš hrát scouty a nakonec to budou luci, nevím. A tady dole, ta vidle, vole, Somero běž tam, no nic, no, tady má ti dozdí, má emáčka doma má hodně otevřeno, no to se moc nehraje tady na nějaký zazdívání, Spearman se snaží snipnout koně, ale nemůže tam, ale možná, jestli Somero tady odhalí tu jednu vidli, že si všimne a ty emáčka tam přepošlo, což by mohlo být třeba jako nepříjemný. Je to jedna vidle, jo, ale rozumíš, teď hrajeme hyperagresivní hru a je to o každém vesničanovi. Furt čekáme, jestli uvidím nějaký třeba Blacksmith a jestli tam bude nějaký třeba upgrade ještě do těch emáček, nebo jestli si vyčne Somero někam jinam. Ale máme tady nějakého lučišníka už na cestě a jedno emáčko padlo. Tenhle Spearman teď půjde dolů, teď se tady trošičku Illusionist zaspal a poslal ho chcípnout. Ale máme tady už lučišníka a Somero musí pryč a nebo musí přidat skirmy. A já tady žádný archery range nevidím, takže tady bude asi chvilku běhat a
Illusionist teď potřebuje rozjet nějakou těžbu goldu, jestli chce něco dál dělat, ale dost mu to stojí. Pozor, on ty goldy těží vzadu. Sneaky, šel na goldy vzadu, který jsem se ani nevědomil, že tam má, ale tady to mohlo být blbý, pokud mu to modrej najde. Jakože modrej evidentně přesně tohle hledá, tak modrej mu tady ty goldy najde a červený musí zase dozadu. Máme tady Skirma, máme tady Lučišníka a Somero už se tomu začíná nějak přizpůsobovat, té situaci přidává svoje archer range, aby mohl dělat něco proti tomu, protože musí. Jízda zatím žádná cesta jako není tady, to prostě musí vydržet do Castle Age. Přidáváme loom u modrýho hráče, nebyl tam doteď, ale asi ani ho nepotřeboval, protože se prostě nebránil. Červený, perfektní quick volley na těch goldech, tady skvěle to zachránil. Byl by to průser, kdyby ty quick volley nepadly, ale naštěstí si toho všimnul včas a teďkon tady zase Somero nic neudělá. A červený už jde dopředu, Lučišník, Skirm. Bude to otravný a Somero musí začít dělat ty skirmy od sebe. Potřebovali bychom tam fletchinku, illusionisty, aby jsme mohli tady trošku víc napáchat. Přece jenom ten range i damage je dost důležitý. Ale nějaký haras už tady proběhne, nějaký skirmy jsou na cestě taky. Ale to není pro Somera zatím nějaká velká hrozba, ale od červeného tady pomalu prostě přichází nějaký ty jednotky. 26 versus 28 vidlí. Somero to jako dokázal ustát zatím o něco líp. A teď to tady bude o tom, jestli dokáže tady červený snipenout Illusionist toho Spearmana, protože ten scout je důležitý. A Spearman je down, ten scout může teď zabíjet skirmy, který červenýho ohrožují nejvíc. A scout je down. Tady dole pořád pěchota ještě opruzuje na těch goldech, takže zase musí Illusionist investovat nějakou energii a pár jednotek do toho, aby to odsud vyhnal. Takže nemůže být tolik investovaný v tom útoku. Somero o 4 vidle napřed, jedna vidle tam červenýmu nakonec někde padla. Nevím, kde se to stalo, ale je to hodně dobře zahraný. Je to hodně dobře zahraný od Somera zase. 2222 elo versus 2165. Je to pěkný. Je to pěkný, Somero dělá Wilberou, teď si může Bing chillovat, půjde do Castle Age asi, staví Market, staví Blacksmith, Surky mu tam brzo naskáčou a myslím, že tam bude dřív než Illusionist, který prostě musí utrácet pořád za nějakou obranu. Ale bude tady mít určitý okýnko, než Somero do toho Castle skočí, kdy ještě může zavotravovat a může donutit Somera utratit nějaký suroviny, protože teďkon jde Illusionistovi asi hlavně o to, aby Somera dotlačil do nějaký další obrany. I když Somero má 8 skirmů, 2 spíry, já nevím, nebude to mít jednoduchý. Těch 8 skirmů prostě má tady ty scouty, hele, bude to o mikru. Čau, retard, nazdar, do prdele, mě se pěkně v prdele, čau. Bude to o mikru, dámy a pánové, na scouta nám tam cíkne za půl minuty ještě armor. Somero dostane fletching, Illusionist ho má, ale Somero se hlavně zavírá, takže se obávám, že tady prostě Illusionist nic nevezme, ale tady by byla možná určitá příležitost, pokud by dokázal tohleto denajnout. Blokuje tady přístupovku. A scouti jedou dovnitř a ty scouti jsou teď to jediný, co prostě Somero má, aby Illusionist má, aby tomu Somerovi ne, zůstala tam díra. A teďko musí, on je Reven, OK, červený je Reven, neumikroval to, zlomil si ruce. Podle mě to mohlo být zajímavý, myslím, že tam ty scouty mohlo dokázat dostat do takové pozice, kde by prostě třeba ty skirmy mohlo mlátit, ale tady pod tím tisíčkem to je špatný. Tady prostě nic neudělá, ztratil jenom pár jednotek, ztratil i nějaké jednotky pozornosti a prostě z toho nic nebude. Navíc tady dole pořád je ta pěchota. Illusionist se furt musí bránit a u toho prostě se dost blbě tady něco prostě mačká a vymýšlí, takže Somero má náskok pár vidlí a půjde do toho Castle Age za chviličku. No, nějak vám nevím. Nějak vám nevidím tady úplně ten play pro toho Illusionista teď. Market Barracks. Nemáme jídlo. Červený by měl si vyhodit ty vidla a koupit si to, přesně to dělá. Illusionist si kupe Castle Age a budou podobně nakonec, no. Somero tam má jasný play, může jít do Steplanceru, může jít do Knightu. Samozřejmě mu nebude stačit jenom jedna jednotka na tomhle lelu, je třeba trošičku tu army kombinovat a tu kompozici mít maličko líp vychytanou.
A Illusionist teda nakonec je tam o dost pozdě. Je to 40 vteřin. To už může být nepříjemný počet rytířů, anebo těch steplencerů. Zavře Somero, zavře, tady to je dlouhá palisáda, stihne to. No jsou tady spíry, ale to není jich moc. Je tam díra, není tam díra. Co je? Illusionist to neskusí obět? Neskusí to obět? Jsou tady, jo, aha, ono to je naklikaný, nejde to projet. Nejde projet, pěkně. Spa, tečka, ahoj. Ahoj, tečka i pro tebe. Illusionist opět odjíždí s prázdnou a nic si tady nevezme, nemůže do ničeho střílet, může maximálně jít ty triléně s těma lučišníkama, pokud ví, že to tam je, mohl být i tady teoreticky, ale tady byly ty skirmy. No, Somero dělá horsecolor, dělá armor na koně, má dvoje stable, hele, já si myslím, že prostě půjdou ven rytíři, protože v téhle chvíli je to asi logičtější, jelikož jsou na poli nějaký ty lučišníci, i když není jich tolik, aby to steplencery nějak ohrožovalo a teď ty steplencery, pokud jako, asi je schopnější těma steplencerama zarejdovat rychlejc, nevím, má hodně na goldech, má hodně na jídle, já bych šel do Knightů, asi. Nevím. Jsou tam Bloodlines a jsou to Knighti, tak jak říkám. Ten Knight je prostě přece jenom o něco lepší na to raidování než ten Steplancer, víc to ustojí, snese víc šípů. Když ten Steplancer má zase o něco lepší dosah, když ty vesničany honí. Lancer je hrozný papír, no. Ale na druhou stranu prostě červený nemá tolik lučišníků, ale jde do toho, samozřejmě jako in the long run je ten rytíř prostě lepší, ta volba tady. Čau 7káči, zaslaný mongolové. Nemůžu věřit, že u toho marketu není díra, jo no, furt na to tady koukají, jak to, že to není díra, jak je možný, že tady se nedá projet prostě, proč existují v Age of Empires tyhle neviditelné bariéry, no nic, hele, armády se tady potkávají a Somero vidí, že tady ty lučišníci už jsou real hrozba pomalu, protože ten crossbowman s Botkinem maličko už štípe. Samozřejmě teď má výhodu trošku na dostřel, takže může do těch skirmů maličko hrát. Ale máme tady přidanýho Velblouda jednoho, to je zajímavý, nevím, jestli to byl misklik, nebo jestli už to byl plán proti těm Lightcav, aby dokázal counterovat a hlídat si ty svoje skirmy. Asi jo, ty vole, to je velmi chytrý. To je velmi chytrý tam toho jednoho Velblouda mít, samozřejmě to trošku těší na makro, když máš víc druhé jednotek, ale líbí se mi, jak hoši si vybrali bojový pole a teď se tady chvilku jako vybralo, že budou bojovat, ale Somero to zkusí podle mě obět a musí se dostat do EK. Ještě furt má šanci to projet. Nemá to sice vyskautěný, neví o tom, že to je otevřený, ale teď tady Somero splituje už tu army a máme CAčka na poli. Pozor, Illusionist přidal CAčka. Čínský eko začíná docela jako frčet. Číňani už tam jedou ty Xiaomi koně, ty vole, a rozumíš, Xiaomi a ty všechny další. Viděli jste ty nový Xiaomi auta? Reálně teď Číňani dělají tak strašně dobrý auta, značky Xiaomi, který ještě 6 let zpátky dělali jenom mobily a teď najednou dělají elektroauta, který jsou vlastně lepší než Tesly. A je to mazec. Každopádně Somero se stáhnul a šel pryč. Má náskok hodně vidlý. No a teďkom teda má 3 TCčka a boomuje. Místo té agrese si řekl, že půjde do late gameu a bude asi možná teda hrát i vlastní sáčka, I guess. A nebo se bude držet těch skirmů, nevím. Zatím se drží skirmů, dělá upgrade na lead skirmy. Bude to zaujímavé. Všem dělá už snad všechno, jsou s tím neskutečně daleko. Jsou no, jediný důvod, proč to tady nemáme všichni, je, protože jsou na to ty cla, že jo. Jsme tady skončili všichni, to. Budou záznamy? Z tohohle asi jo, já jsem to oddělal jako stream, takže jo. No, červený musí dopředu, červený jede na jednom TCčku a nemá to jednoduchý, protože dělá CAčka, který jsou prostě dost náročný na ekonomiku, dělá tam balistiku, dělá tam husbandry, má ty esenciální upgradey, který potřebuje a teď těma CAčkama musí udělat nějaký škody. Je o 20 vidlí pozadu téměř, což je velký rozdíl a teď se prostě jenom ukáže, jestli si to červený dokáže vyklikat. Produkuje nějaký další CAčka, musí poškodit co nejvíc Somerovi eko a Somero se má čím bránit, nemá jenom tu mobilitu, to je jediný jeho problém, že prostě nedokáže se tak dobře hejbat. A ty CAčka s těma husbandry jsou rychlý. Nemyslím si, že má Somero husbandry udělaný, tuším, že tam má udělaný 1.35, nevím, nejsem si jistý. Možná jo.
Ty cáčkovi podle mě měli teď jet jinam, jo? Nevím, jestli je nutný se tady přetahovat, ale snaží se vzít si ty nighty, což se celkem daří, a snaží se dostat tu light cave do té masy skirmu, což zase ale nejde, jsou to jenom 2 koně už a to prostě jako těžký. Tady Somero asi tahá za trošku delší konec. No, Somero tady prostě udělá mnohem větší parádu s mnohem menší a levnější armádou v tuhle chvíli, no. Což je vždycky dobře, takže 75 versus 50 vilů, už jsme o 25 ahead. A pořád jenom na jednom TCčku Illusionist ztrácí momentum a nebere si vidle, což je to, co by potřeboval, místo toho tady spíš jako dělá trade za army, který není pro ně nikdy výhodný. Číňan má balistiku, ale ani balistika, že jo, není úplně 100%. No a máme tady siege. Illusionist prostě dál tlačí a je pravda, že nějaký 1-2 mangonely udělají velkou parádu. Červený bude boomovat, 3000 už to rozjíždí, otázka je, jestli nebude s křížkem po funuse už, tady to je dobrý raid, tohle je dobrá příležitost trošku zredukovat modrý počty, tady 1, 2, 3 vidle určitě padnou, šup, 1, 2, Somero na to nereaguje, nestahuje, Somero si všímá trošku pozdě, takže těch vidlí nejsou jenom 3, ale jich spíš 6, 5 jich bylo, 5 vidlí down, tohle byl docela dobrý raid přes tu T-lineu, navíc samozřejmě je to nějaký tlak na Somera, který musí zůstat doma. OK, docela se to červenýmu rozjíždí a Somero musí brzo vytvořit nějaký vlastní push, protože jinak bude brzo tlačený. Mangonel na cestě a těch cáček jako opravdu začíná být docela nepříjemný množství. Teď to trošku tady prořídlo skrz ty skirmy. Dobrý zásahy, Somero už má taky balistiku, což obrovsky pomůže. Vlastně to je jako úplně nepoužitelný bez té balistiky, ty skirmy do cáček. S trošku mikraby ho červený rozstřílel, takže tam musí být. Máme 19 cáček, máme Škorpion a Mangonel. Škorpion na cestě, Mangonel jde ven. Je to odvážný Mangonel, je to odvážný autonomní elektrifikovaný čínský Mangonel bez posádky a ten jede dopředu a Somerovi nezbývá než se stáhnout, protože je prostě zděšený, když vidí tohle jako ve vás by to nevyvolalo paniku, kdybyste viděli prostě elektrický Mangonel. Není slyšet. Nemůžeš zastřelit jeho řidiče. Co uděláš? Nic, prostě jdeš pryč. Schováš svýho velbouda pod TCčko. A teď asi budeme tlačit do TCčka tím Mangonelem, anebo zkusíme projít do eka. Budeme bourat. Somero přidává armor na koně, teď tam dává to husbandry, aby ty koně jezdily trošku rychlejc. A já nevím, teď mám o Somera trošku strach, protože ten siege je blbej. Pokud tady padne dobrý hit do těch, a už to řítne ty skirmy. To byl dobrý zásah do skirmu. Padnul teda jenom jeden, ale ty HPčka tam spadly dolů, což tak jako důležitý. A ten Mangonel pořád může kropit to TCčko. Analogový elektrický Mangonel, yes. Takový elektrický trebušet. Jo no, je to šílený, ale myslím si, že Číňani by měli být jediná cívka, která v Age of Empires bude mít elektrifikovaný obléhací stroje, protože šílený, slušný. Teď mi došlo, že FAO nikdy neprší. Hele, myslím, že jsem viděl nějaký mody na to. Děláme velboudy do CAček, opravdu. Děláme velboudy do CAček. No, v obranné situaci tak jako vyženeš je, ale ty vole, to je to dobrý nápad. Nevím, skirmy velboudy. Vyženeš ho pryč, koupíš si čas, což je asi přesně to, co Somera potřebuje, jelikož má o 25 vidlí napřed pořád, ale vole, teď o to přijde stejně jako. Skirmy tlačej, získává nějaký prostor, furt je tam jeden Mangonel, který je trošku nečekovaný a bere si skirmy. Tohle není dobrý pro Somera, podle mě sice si tím koupují ten čas na to, aby přidal skirmy a vole, nevím, no, nemá surky, chybí mu jídlo, Illusionist už teď jede na 3 tisíčkách, už to sám trošku rozjel, to eko a teď už si maličko víc troufá s těma cáčkama, ale jde pryč, je tady nějaká konverze do skirmu, to tak jako pomůže. Ten červený vesničan s tím domkem úplně nevím. Prostě, kámo, Číňan prostě chce jenom parcely, vole, proč mu to dělá? Číňan by hlavně mít schopnost obšlehnout jakoukoliv technologii, kterou nepřítel vyzkoumá, jo no. Hezká výměna, jako fakt hezká obrana od Somera opět. Opět jako Somero se bravurně drží a 117 vilů je prostě huge eko, ale Illusionist mu na to sere.
hraje prostě čínskou hru, 25 vidlí jde stavět a já nevidím, čím by tu mohlo Somero denynout. Tady pokud padne ještě nějaký quick wall, Somero neudělá nic. Tady jsou ty škody. Je to Romantic Castle, je to romantický hrad přímo vedle sebe, ale tenhle ten nepostav. Somero posílá všechno, prostě bude stavit do 25 vilů versus nevím kolik vilů, ale prostě Somero to musí postavit dřív, jenže ten Číňan to prostě dá rychleji, nepostaví ani hovno Somero. Ty vole, tohle to byl fakt dobrý play od Illusionisty, Skirmy jsou v hajzlu. Druhý hrad jde o kousek vejš, Somero to nezdává, do střel tam bude. Ten hrad teďko nezaměstnaný a ty vidle nebere. To bylo hnusný, kámo, to bylo fakt hnusný a ten hrad šel rychle nahoru, jak tam bylo 25 vidlí. To bylo fakt hustý. A ty CAčka teďko můžou zkusit zarejdovat někam projet, je tady dole ta farma, kterou ty skirmy asi ochránějí, nebo minimálně si Somero stihne stáhnout vidle. Furt jich má 120, furt jako to eko jede, furt má goldy, má tam dřevo i má tam farmy, ale přece jenom mu teď prostě užral velký kus země, Illusionist, a nemluví o tom, že samozřejmě drží kompletní map control a nevím, jestli jako tady Somero může něco hrát do těch okrajů, asi moc ne. A vole, řekl bych, že smyčka se utahuje, no. Jde nám tady nahoru nějaký siege. Podle mě ty škorpiony s balistikou už tam měly dávno bejt. Nevím, jestli není pozdě pro Somera už. Nevím, jestli není pro Somera pozdě. Druhý hrad na cestě, těch vidlí tam je pořád hodně a nemá čím to zabít Somero. Jaká země má nejlepší koně, to záleží, čau šula, jestli je to finále. Teď úplně nejlepší český hráči hrajou druhou hru teprve. Bude jich, je to BO5. No, co teď Somero může udělat? Jak říkám, může jít do těch stran, může zkusit expandnout ven, což je přesně to, co dělá, ale je vědět, že moc neví, co s tím, staví tam domky, že jo, chybí mu asi popka. A nevím, Somero má 130 vidlí, ale nemá armádu. Dělá Mangude. Čínští dobrovolníci to rozjíždějí s těma hradama, viď? To je jak hezký, když ten komunismus z lidí udělá dobrovolníky a tohle to perfektně Illusionist přečet, že se tohle tady může dít. A snipuje tady jakýkoliv pokus o Somerovu expanzi na stranu. Tady to je prostě jenom Illusionist hraje fakt hezkou hru. Somero jde do impu, to je asi reálně to jediný, co ho může zachránit. Imp a Treby, který odsud prostě ty hrady jako vyženou, ale 15 CAček, nemá šármy, ztrácíš vidle vlevo vpravo, tady nahoru týsíčko hezký, který zatím Illusionist nepřečet. Sice ho tlačí ze zhora, ale potřeboval by aspoň jednoho koníka podívat tady se důle, by to věděl. Myslím, že to nevidí. Somero hraje fantasticky tuhle hru, ale přijde mi, že Somerovi prostě nevyšel emáraž, že jo. Somero hrál emáčka a ten začátek hry pro něj byl prostě jako blbej. I když ten pressure tam držel hrozně dlouho a to Illusionist to tam jako dlouho travoval, tak... No ale jak to vypadá u Illusionisty doma? Má těžbu, dochází mu tady goldy, musí pro zlato někam brzo Illusionist, bude muset začít těžit asi tady. Tady má ještě goldy. A myslím si, že pořád ještě ten Číňan může to momentum ztratit. Jo. Pořád si myslím, že může přijít těží hromadu šutru, ale Somero jde do toho okraje, ty vole, jde do toho boku. Furt má kde těžit, vzadu má ještě pořád dřevo. Somero může začít tady prudit. Hele, udělá Mangude a začne raidovat na druhé straně a může to být chlív. Má balistiku, má bloodlines, má husbandry, má všechno, co na ty Mangude potřebuje. Udělá jich tady prostě 10-20, ty vole, a může se to docela rychle začít točit, že jo, ve chvíli, kdy tady vylezou ty trebušety. No, ten Mangude je prostě lepší než to CAčko, takže hlavně to CAčko ještě není heavy. Teď dává Illusionist armor na scouty, zajímavá volba. Když tam ty scouty skoro nemá, ale OK, bohužel Somero opět ty vole dostává, vyloží, no tady ty CAčka navíc s tím hradem perfektně prostě, tady to je pro Somera hodně blbý. Tady to je pro Somera možná GG moment, protože v tuhle chvíli co uděláš, postavíš ten hrad dobře, no, můžeš tady něco těžit, nemůžeš, takže to je úplně vohovně a jediný, co teď má Somero je ten Imperial Age, do kterého Illusionist zatím nemůže, nemá na to surky, tady vyleze trebušet a může začít bourat hrady, vole, ale jsou tam 3 ty hrady, no. Takže tady to hodně bolí Somera, tohle Somera hodně bolí, protože teď nemá přístup k žádnému zlatu. A nemá na Mangude, má jich 9. Divím se, že tady sedí ty Mangudajové, že ještě nevyjel jako pro nějakého protiútoku. Somerovi potřeboval odvízt pozornost někam ven. A teď získal nějaký čas do té doby, než Illusionist skočí do impu, což budou ty 3 minutky necelý a
Ve chvíli, kdy Somero skočí do Illusionu skočí do impu, tak Somero podle mě prohrál a jediná jeho šance je teď nějak tady s tím zamíchat. Mangudae jsou venku, Illusionist o nich ví a teď je otázka, jestli ty Mangudae půjdou ven. Tady do té věže jako nechceš podle mě střílet teď. Tady stejně můžeš to zkusit zbourat, ale přijdou celá, já nevím, no, myslím si, že teď GG. Nedovedu si představit, že by to Somero ještě otočil. Illusionist už mu utek o 30 vidlí. Tady vlastně dílo zkází dokonáno, Illusionist ho prostě skřípnul. Pronikl středem, skřípnul ho zhora a chyt ho za koule ve spod, tam prostě co můžeš dělat, no. Proti Číňanovi, který produkuje. Můžeš mu zatleskat a poděkovat mu a doufat, že ti dá slevu na ty elektromangonely, no. Trebušet hezký, ale co udělá, když tady jsou čínský dobrovolníci, kteří všechno spravějí. Somero to podle mě položí přesně za tu minutku, kdy tam skočí ten imp. Protože on nic nemá. Mangudae jsou gone. A hotovo podle mě. Co bych tomu tak řekl, no. Máme tady 28 skirmů, který ale nemůžou být všude, tak jsou aspoň nahoře, kde není ten hrad. A Illusionist je v impu, Somero dělá lightcap, dělá handcard, dělá forging, možná to zkusí ještě tou lehkou nějak vyrejdovat. Je pravda, že se nějakou dobu ještě asi držet může, ale... No, tady ty treby docela jako fungujou. Hele, hrady... Já vole, nevím úplně, kdy se to stalo, ale Somero bere 3 hrady najednou? Čínský nedobrovolníci nějak zaspali a Somero si bere jeden, druhý a třetí hrad, spadne ten třetí hrad taky. Ten hrad jde dolů, stihne to, tady Somero, stihne to, ten hrad potřebuje jít dolů. Kamo, ty hrady jsou gone? Somero to tady nějak prostě spočítal a vzal si 3 hrady úplně ve chvíli. Podle mě to ani Illusionist nečekal, že ty hrady zmizejí takhle nečekaně rychle. Ale on to tady prostě nějak jako namačkal. A teď tady jsou skirmy, který ho odsud vyháněj. A začínáme tady sypat docela jako obstojný množství lightcap, který by mohlo udělat nějaký raid. A Illusionist dělá chemii, dělá, no jako blbý, že tam naskáčou další upgrade do těch CAček a asi nemyslím, že úplně ta lightcap tam stojí za to. Ale jako podívejte se na tu baseku. Illusionist si tak jako těží, ale on si doteď bingchilloval, on těžil a nemusel to chránit. Pokud začne Somero otravovat s tou lehkou, hodí si to doma do latě, má 125 vidlí, kamo, vidíme tady comeback roku. Já vím, že je pořád první polovina roku a člověk neměl jako říkat, houpi, dokud nepřeskočíš, ale je tohle comeback roku. Tohle to se může strašně snadno zvrtnout. Protože Illusionist prostě nedokončil svůj job a je pryč. Je úplně pryč. Ztratil všechno tady. Musí být doma a teď musí být nahoře, dole. Somero prostě může spamovat tu lehkou, má 42 skirmů, takže kdykoliv ty CAčka vlezou ven, tak prostě čus. Nekvalitní, to byly nekvalitní čínský hrady s tému, oni šli hrozně dolů rychle. Ilu je Slovák, takže myslíš, že bych jako nějak měl víc fandit Somerovi, jo? Uhrál tomu zpětně, hezký meč, jo, jako tohle ty vole bylo od Somera, jako Somera to tady má těžký, ale teď... Ta lightcap, ty vole, prostě má tam upgradey, nemá, no. Somerovi chybí 3. armor na těch koních, to je v prdeli, má nevýhodu. Somero potřebuje goldy, a už je má. Somero už má goldy. A teď je otázka, Mangudae, Steplancery, rytíře, co tam chceš hrát? Dokážeš něco z toho nějak namasovat, aby to za to stálo? Podle mě prostě potřebuješ raidovat. Podle mě Somero fakt potřebuje raidovat. A čum to jako kde by všude mohl raidovat. On tady opruzuje s těma skirmama, to je jako samo o sobě úctyhodný, ale stejně potřebuješ to dostat někam do toho eka. A šlo by to. A už to konečně dělá Somero. Somero si tady našel dole goldy. Tohle je 7 vidí na goldech, minus pro Illusionistu, to bude bolet. Má teda nafloutěno docela zlatá, ale otázka, jak dlouho mu to vystačí. Takže přece jenom Somero tady prostě spamuje skirmy, víš co, čus. Tady to, ale zase dobrý raid na druhou stranu. Ale co si tady vezmeš? Tady jsou hrady, tady nic nezabiješ. Tady můžeš zkusit maximálně projít dozadu, co ti může vyjít jako něco tady asi sundáš, ale furt tady musíš pod tím hradem týsíčkem
Somero jde dovnitř a tohle bude červený obolet. Nemá tady nic, musí se bránit. Co děláš, vole, zabij mu to všechno, všetko mu to zap. Chemie pro Somera na cestě, takže to asi vidím to na ty Mangudé. Mangudové už tam něco hrajou, což jako tady pomáhá, že jo, můžu zabít nějaký ten light cave. A teď přesně Illusionist, co mám dělat? Mám jít dopředu, mám jít dozadu, mám jít doleva, doprava, nevím, postavím hrad. Na dřevo, kde už mám všechno mrtvý. To je prostě hrad panický takzvaně. Prostě jako, OK, tak uděláš hrad, ale ty potřebuješ těch hradů najednou asi 5, že jo, máš tady ty goldy. Ve chvíli, kdy Somero vezme tyhle zlato, tak Illusionist je bez goldů. A pak už jde jenom o to, jestli Somerovi tady to... Kámo, Somero má 34 na zlatě, 47 na jídle, dělá hitkev, dělá Mangudé, má pořád skirmy, má... To je otočka jako prase, kámo. Myslím si, že... Jakože jsem si myslel, že to Somero položí v tom impu, tak teď to může pokládat Illusionist. Protože má 26 CAček, dobře, ale... Prostě nemůže být všude. Somero to tak sype, že ty vole, OK, tohle je docela dobře to tady dokázal projet teď, ale se to snaží ukrikolovat. OK. Nakonec ty CAčka asi někam projedou, ale nebude to stát za řeč. Tady ty goldy jsou vysničovaný, kámen vyhnaný, goldy vyhnaný, tady bude jídlo vyhnaný, už to začíná Illusionistovi se hroutit. Všechno začíná idlovat, tady ten shooter dole ještě běží jídlo, ale jinak nic. Treby pomalu postupují, Mangudé berou, už tam jsou všechny důležité upgradey, se myslím u Somera. A je to GG, dámy a pánové, Somero si bere druhou hru a já teda jako tleskám, hoši. Tohle byla hra, na kterou se fakt krásně koukala, myslím si, že i vás to muselo bavit, protože ty vole, to byla krásná arábka, fakt jako wow. To bylo insane. Tady nevím, jestli úplně jsou nějaký momenty, které by stály za replay. Já bych se snad jenom rád podíval, co se tam stalo s těma hradama, protože já jsem si v jednu chvíli říkal, že už je konec. Tady ten dolní hrad, ty vole, pamatujete si, co jsem říkal o tom dolním hradu? Já jsem říkal, že ten dolní hrad je vlastně jako na piču, protože byl takový jako narychlo, jenže ten dolní hrad prostě vyprodukoval ty 2 trebušety, se kterýma Illusionist vlastně nemohl nic dělat. A vlastně Illusionist musel investovat hrozně moc vesničanů do toho, aby opravoval hrady. Tady je 9 plus prostě 15 vidlí, který opravujou a nic neprodukujou, jenom tam stojí. A došel mu kámen na opravy, no jasně. Prostě Illusionist tak dlouho opravoval, až mu ten shooter musel dojít. A v tu chvíli se to tady Somerovi prostě najednou úplně otočilo ta situace. Získal prostor. Illusionist ztratil krytí pro své CAčka. Byly tady ty skirmy, který celou dobu vyčkávali v chcaně. To bylo hrozně chytrý si ty skirmy počkat přesně na to, kdy padnou ty hrady. A v tu chvíli najednou těma CAčkama prostě nemůžeš nic dělat. Takže tady to byl prostě god game move, ty vole, tady ten hrad dole. Tady ten hrad nahoře by nestačil, ale tady ten hrad dole mohl prostě střílet do obou těch hradů. A tady Somerovi nakonec ten imp opravdu tu hru vyhrál, protože tady v té situaci ty hrady zboural a najednou se prostě přeřítil jak volno na druhou stranu. Já se jenom hrozně divím, že Illusionist nedokázal přidat nic jako k těm CAčkům, on vlastně celou hru hrál jenom CAčka. Nebo celou hru jako důležitou část té hry. A že tam třeba nedal vlastní skirmy, nebo něco takového. On tam vlastně stakal tu lehkou, který bylo... Teď, kdyby tady byla lehká, že jo, tak dobrý. Teď ji tady začal dělat. Ale vlastně díky tomu, že tady tu lehkou neměl, aby ty skirmy zaříz, tak ty skirmy tady vyhnali všechno z toho zlata. No a pak už se vezl, no. Ty vole. Hodně hezká hra. Fakt jako... Hodně hezká hra a ten Illusionistův push tady byl taky fantastický. On furt tady měl nějaký tlak, že jo, a Somero se musel fakt hrozně dlouho tady prostě měl přivázaný kolek topení a nemohl odsud nic. 2 treby vyhráli hru, jo no, ty 2 treby, no, pak tam byl třetí asi, ale 3 treby to byly, myslím. Ale fakt dobrý. GG, Yoshi.